Reálný svět je drsný, špinavý a nefér. Je tu spousta lidí, kteří neváhají ublížit ostatním, někdy i nechat ostatní zabít, jen aby z toho měli profit. Tihle lidé ovládají přetvářku, manipulaci a demagogii. No a kvůli tomu spousta z nás utíká do světa fantasy, kde si čteme o milých a obětavých hrdinech. Jedním z nich je i Albus Brumbal, který statečně bojuje proti zlu a zastává pozici rovnosti a práva. Takový člověk je přeci úžasným vzorem pro všechny, ne? Ne? No ne. Albus Brumbal je populista, manipulátor, lobista a především válečný zločinec. Přeji pěkný den se Sewer Studios, já jsem Aldirus a nejprve bych vám chtěl poděkovat za reakce u videa, kde jsme obhajovali Vernona Dursleyho. Někdy by možná namítnul, že jsem tam naschvál vynechal scénu, kde Vernon zamyká 8 vysacími zámky Harryho pokoj, že přístěnek pod schody není zrovna hygienické místo pro výchovu dítěte, a nebo že jsem nezmínil, že Harry mu nekoupil školní uniformu, ale prostě Dudleyho starou košili vyvařil ve smradlavé barvě, ale dnes je totiž řeč o někom jiném. Albus Brumbal. Přestože kolem něj jsou nějaké dohady, je to stále velmi, velmi kladně vnímaná postava. Dnes se ale podíváme na jeho skutečné záměry a co všechno je ochotný udělat pro to, aby dosáhl toho, co chce. První se podívejme na celkovou situaci, o které knížky J.K. Rowling vypráví. Vše tam totiž vidíme z pohledu Harryho, sice nám to podává alespoň částečně neutrální vypravič, ale nejde říct, že bychom měli objektivní informace. V mnoha případech totiž stejná situace vypadá z různých stran odlišně a pro posouzení je potřeba znát kompletně všechny postoje a motivace, aby jsme zjistili, kdo je v právu. To, co se totiž zdánlivě jeví jako boj dobra se zlem, je totiž jen mocenský souboj mezi nejsilnějšími kouzelníky, kteří využívají ideologii a propagandu, aby získali co nejvíce stoupenců a tím i co největší armádu. Máme to totiž dvě strany. Opoziční konzervativní autoritářskou pravici, představovanou Voldemortem nebo Grindelwaldem. A pak stranu, která je již dlouho u moci a kterou představují lidé jako Brumbal nebo Popletal. Zasadit tuhle stranu ale do politického kompasu je náročné. Intuice říká, že pokud stojí proti autoritářské pravici, tak by měl být liberální. To ale není pravda. Zde se právě dostává do role ten populismus. Je velmi pravděpodobné, že mnoho voličů Brumbalové strany jsou liberálové. Proč říkám Brumbalová strana, vysvětlím za chvíli. Pro kouzelnický svět znamená liberalismus otevřenější vztah s mudly, tolerance nebo klidně i podpora sňatku mezi kouzelníky a nekouzelníky a dost možná i odhalení jejich světa, tedy konec dost rasistické segregace. Problém je ale v tom, že Brumbalova strana je u moci už sakra dlouho a nic podobného se neděje a segregace je tu stále a nadávky na míšení krví jsou společensky veselé tolerovány. Je to z toho důvodu, že skutečně udělat liberální kroky je nebezpečné. Riskujete, že spojení světu nevyjde, může nastat válka mezi kouzelníky a nekouzelníky, kterou nemusíte nutně vyhrát, k tomu taky později, a hlavně si naštvete všechny konzervativně smýšlející kouzelníky, což proti vám může poštvat veřejné mínění. Brumbal tak musí mistrně přeskakovat mezi stranami, aby proti sobě poštval co nejméně lidí a naopak získal co nejvíce loajálních stoupenců, kteří mu výměnou za slib vše odpustí, a tomu se říká populismus. A teď k tomu, proč tu vlastně mluvím o něčem jako o Brumbalově straně. Možná si říkáte, Aldire, ale Brumbal nikdy nebyl na ministerstvu kouzel, nikdy nezastával žádnou politickou funkci, nebyl to politik, jen se snažil chránit své studenty na škole. Ano, ano a ne. Nejlépe by to šlo říct tak, že Brumbal byl natolik chytrý politik, že nešel dělat politiku. Když jste totiž ve funkci, ve které napřímo řídíte politiku, nikdy tam nevydržíte dlouho, kromě věcí, které pokazíte sami, vám veřejnost při volbách dá sežrat i to, za co třeba sami nemůžete, ale stalo se to během vaší vlády. Brumbal ví, že jako neformální lobista zmůže daleko více a hlavně dlouhodobě. Je to nepříjemným důkazem toho, že na světě vlastně neexistuje mezinárodní právo, ale jen milost a nemilost velmocí. Když totiž nejsilnější hráč přestane hrát podle pravidel, tak ho nikdo nemůže zastavit. No a Albus Brumbal byl považován za nejsilnějšího kouzelníka minimálně od 30. let 20. století, takže je to on, Brumbal, ta světová velmoc, která si může de facto dělat co chce, ať si zákony píší co chtějí, protože on má takovou moc, že je na ně krátké celé ministerstvo. Proč si ale vybral školu? Dává snad smysl, že nejmocnější člověk na světě jde dělat ředitel školy?
Ano, v našem moodlovském světě se to zdá být zvláštní, protože tu máme desítky škol v každém městě, u kouzelníků je to ale jiná. Bradavice jsou jedinou školou pro celou Velkou Británii, no a Brumbál tam učil obranu proti černé magii od roku 1927, poté přeměňování a poté od roku 1971 byl ředitelem. Přeměňování nás tolik nezajímá, jak ten první zmíněný předmět. Obrana proti černé magii je totiž jediný spolitizovaný předmět na škole. Důkazem budiž to, že byl jako jediný zakázán po změně režimu. Brumbál totiž mohl takhle svým studentům, malým dětem, tvrdit svůj pohled na věc, co je podle něj černá magie, a pro celé generace studentů je právě Brumbál tím, kdo je před černou magií chrání. No a když už tenhle předmět neučil, tak šel dělat ředitele, kdy mohl zase ovlivňovat své učitele v tom, co a jak mají učit. O tom, jak byla obrana proti černé magii důležitým předmětem pro smýšlení kouzelníků a tím i pro propagandu a veřejné mínění, svědčí i to, že jen o tenhle předmět měl zájem jak ministerstvo, tak i představitel opozice Voldemort. Brumbál v Bradavicích učil desetiletí. Dá se říct, že téměř každý kouzelník v Británii prošel jeho rukama, buď to jako učitele nebo jako ředitele. A sami vidíte, jaký to má důsledek. Každý kouzelník v Británii ho zná a uznává jako autoritu. Stejně tak vy asi nikdy nezapomenete na vašeho ředitele ze střední a ještě ve 40 budete vykat na srazu. Je klidně možné, že ani tím nejsilnějším kouzelníkem být nemusí, ale jen všem dětem nakukal, že je. Teď se ale pojďme podívat na to, co se stane, když Brumbálovi začne téct do bot. Jak jsme si řekli, Brumbál má v hrsti veřejné mínění, všichni si ho pamatují jako úžasného učitele a ředitele. Uspůsobil tomu i svou vizáž, zatímco za svých mladých let vystupoval jako cool učitel, nosil v té době moderní oblečení a sestřih, s postupujícím věkem se rozhodl hrát roli hodného a moudrého dědečka kouzelníčka a začal nosit hábity, které nosili kouzelníci kdy, před 300 lety? To a mnoho jiného má za následek to, že veřejnost prostě je na jeho straně a ve volbách by vždy volil toho, na čí straně bude právě on. Toho se je vědom i lídr opoziční strany Voldemort. Lidí, kteří otevřeně nesouhlasí s Brumbálem, je málo, což vede k tomu, že jejich slovo nikdy nebude pořádně vyslyšeno. To způsobuje výraznou radikalizaci těchto lidí a nabývají názoru, že když je v demokratických volbách nikdo neposlouchá, musí si své slovo vybojovat. Voldemort je ale v mnohem podobný Brumbálovi, přestože jeho stoupenci si nejen přejí zachování segregace, ale zároveň spousta z nich chce i nadřazenost nebo dokonce vyhlazení mudlů, Voldemort ale ví, že to tak jednoduché není. A dost možná ví, že je to nereálné. Proč? Protože kouzelníci jsou banda zabedněnců, co zůstali někde ve středověku a vykašleli se na technologickou informovanost. Počátky segregace kouzelníků a mudlů sahají do založení Bradavic, tedy do 10. století. Kouzelníci byli tehdy mudli pronásledováni a upalováni. Bez výcviku se neuměli bránit a pravděpodobně kouzlili jen omylem jako Harry před nástupem do Bradavic. Jakmile se dali dohromady, mohli se zlepšovat a vymýšlet nová kouzla. Najednou přišli na to, jak mocní jsou a jak jsou silnější než mudlové. Tohle přesvědčení je udrželo v jistotě a přestali sledovat mudlovský svět a držet s ním krok. Důsledek je takový, že ve 20. století nemají kouzelníci ani páru o tom, co který mudlovský vynález dělá a vůbec netuší, že technologie a věda dávno doběhla. Například, když je kouzelník ve tmě, použije kouzlo Lumos, rozsvítí se mu tak konec hůlky, to je o dost vylepšená středověká pochodeň, nemusíte nic zapalovat, nikoho tím neohrožujete a svítí i pod vodou. Jako pochodeň má ale velkou nevýhodu, že kromě okolí se tím odhalí i pozorovatel. Mudlové 20. století ale mají Night Vision. Zařízení, který si voják v noci v křoví nasadí a jako brýle bude nosit a uvidí všechno kolem sebe, zatímco nepřítel vůbec netuší, že je sledován. Takže kouzelník si potom vezme neviditelný plášť třeba. To je přeci jen magie, kterou Harry oblbnul i ty nejschopnější kouzelníky a mohl díky němu vykrást největší kouzelnickou banku v Londýně. No, mudlové 20. století mají termokamery. Kouzelník s neviditelným prostěradlem má prostě smůlu. A to ani nemluvím o zbraní hromadného ničení, bombách, obrněných vozidlech a hlavně informační dostupnosti, kdy v jedné armádě se zprávy předávají sovami a v druhé internetem. Kdo asi se k důležitějším informacím dostane dřív, huh?
Neberte to jednostranně, je to spousta velmi mocných kouzel, které by Mudlům pořádně zavařily, ať už by válku vyhrál kdokoliv, bylo by mnoho obětí na obou stranách a jak Voldemort, tak Brumbal ví, že být lídrem, který vede národ do krve proletí, bude znamenat konec obliby a pravděpodobně i konec jejich vlády. Brumbal tak konfrontaci s Mudly oddaluje a Voldemort se rozhodl pro teroristické útoky, proti kterým se brání daleko hůř. Kromě toho, že tím Voldemort získá u svých stoupenců body, protože začíná akci a jde do boje proti nepříteli, Brumbalovi tím velmi škodí, protože teď je to on, ten mocný kouzelník na straně dobra, který nedokáže ostatní ochránit. Brumbal tak ztrácí podporu u veřejnosti, někteří se víc oblíbí Voldemorta, jedni ze strachu, Brumbala opouští také. Albus tak sází na to, co mu jde nejlépe. Manipulace dětí. Udělá vše proto, aby ho děcka v bradavicích tak uznávali a stále za ním, že dokonce sami založí Brumbalovu armádu, tedy milici z dětských vojáků. To je podle ženevských konvencí velmi, velmi vážný zločin. Vážně se divíte kroku ministerstva kouzel, když se během Harryho 5. roku pokoušelo uklidnění situace a zrušili praktické používání obrany proti černé magii? Však na té škole se děti učili válčit za Brumbalovy principy, mnozí z nich za něj byli ochotni položit život. Představte si, kdyby vás na škole učili bojovat na život a na smrt za názory vašeho ředitele. Samotná válka je zločin, ale tahat do toho děti a nechat je bojovat v první řadě, schovávat se za ně místo toho, aby je chránil, Albus Brumbal je válečný zločinec, který by se měl za své zločiny zodpovídat u Mezinárodního válečného soudu. Pokud si také myslíte, že Brumbal není nic jiného než vychytralý politik bez morálky, napište do komentářů Brumbal není hrdina, svět se o tom musí dozvědět. Zároveň ocením like a odběr, pokud znáte někoho, komu by se tohle video mohlo líbit, pošlete mu ho. Připojte se na náš Discord a zvažte, jestli nechcete být patronem Sewer Studios. Zatím se mějte a čau.